Vítejte na Zličíně. Za 8 minut pohodové chůze z konečné metra B jsme se dostali až do ulice Průšánecká, kde pro vás mám úžasné 4KK v 5. patře tohoto domu. V místě je veškerá občanská vybavenost v pěší vzdálenosti. Vypíchl bych rozhodně metropoli Zličín, Tesco, IKEA a mnoho dalšího. Přímo v ulici je večerka i restaurace. Zhruba 2 minuty chůze od bytu je nově vybudovaná moderní základní škola. Za 5 minut se potom dostanete do školky. Pokud hledáte nadstandardní bydlení pro vaši rodinu, rozhodně vám stojí za to shlédnout tento spot. Posuďte sami. Dominantou bytu je velký obývací pokoj s kuchyňským koutem, ze kterého se dostanete do velkorysé pracovny a na prostornou terasu orientovanou na jih, kam se vám pohodlně vejde výřivka a zároveň zde můžete posedět s rodinou nebo pozvat své kamarády na grilování. Byt se skládá ze 2 neprůchozích pokojů, samostatného WC, koupelny s vanou i sprchou. Vzhledem k tomu, že je byt terasami obklopen, dostanete se na ně z každého pokoje. Celková jejich plocha je bezmála 60 metrů čtverečních a uspokojí i největší fančmakery. Velkým benefitem je uzavřené parkovací místo o velikosti 30 metrů čtverečních s nabíječkou na elektroauto o výkonu 22 kW, kam se kromě auta vejde i mnoho dalších věcí, které nechcete mít uskladněné doma. A pokud by ani toto nestačilo, bude vám k dispozici i prostorný sklep. Tahle severní terasa je chráněná od slunce a je odtud krásný výhled. Tohle nejde jenom popsat, tohle prostě musíte vidět a zažít tu úžasnou atmosféru, která na vás bude dýchat ze všech koutů. Budu se na vás těšit na prohlídce. Naschledanou.